červenou čárou na to, až ním přijede Linhardt, Báštík, Leška na svém dispečerském postu. Čačíkovi se vůbec za Leškou nechtělo, Leška to udělal úžasně! Nejprve pirueta, kterou zvládl Hanovlíka jeho Čačíka a nakonec zasunul za tyč. Neuvěřitelný moment, který jsme viděli a který určitě ještě zopakujeme, protože tahle klička je známá v celé extralize. Zkouší malé děti, které začínají s hokejem. Leškova otočka za bránou a znovu mu vyšla. Podívejme se, Hamerlík ztratil kontrolu nad tím, kde je puk, kde je Leška. A nakonec se nechal takhle rozhodit. A Leška to udělal fantasticky. Právě proto je ten hokej tak nádherný. Pro tyhle ty finesy, pro tuhle tu chytrost, kterou nám zase Leška ukázal. Čačík, Květoň.